jako 14-15 kilová Fenka se dokázala probojovat celým tím turnajovým pavoukem i mezi velkýma psama, jako je Buzzy, Chester, Wesley a podobně. A vyhrála celý turnaj a ještě si odnesla nejlepší pesteň, protože v jednom zákusu, v jednom přetahu vydržela neuvěřitelných 79 minut. Což si myslím, že je výkon, který zaslouží uznat, že pejsci fakt mají chuť a mají zákus. Takže samozřejmě tady nebudeme čekat nějakých 20 nebo 30 minut, necháme jenom tak pro ukázku, takže takhle se nějak přetahují tenky. Klidně můžete holku odepnout, já myslím, že stačilo. Můžete ji vypředat dneska, dejte tam nějaký tak. A pojďte tam hodit kulku ještě, ukažte, jaký to má drive, když se přetahnou dva psy. Čupičku to je takový klidnější level, pejsci ty jsou trošku víc nahecovaný. Takže jestli máme Buzzyho připravenýho nebo Wesleyho, je někdo připravený? Tak, tady máme Chestera. Super holky, děkuji. Zase jsou k tomu samozřejmě lepší přetahování čírečky a teďka použijeme číry, které se používají klasicky na obrany. Ty ogarnij tą zabawę. Sláva to nestihne přepalit. Nagrywam to, bo gniazda. Jeden po jednej stronie, drugi po drugiej. Tak, i mają na tyle krótkie smycze, że nic nie zrobią. Sukina nám taky předvedla na obojku. Svejina měla poctu čírky, takže můžete kluci, zkuste jim to chvilku dát. Ať se pašáci popřetahujou, tak. Super. Samozřejmě, systém je jednoduchý. Gość mówi, że 70 minut nawet potrafi mać takie przyciąganie. Můžou psa pozbuřovat, nesmí se však dotýkat. A když se přetahují, vyhrává ten, který to trošku drží díl. Tak, i mają na tyle krótkie smycze, że sobie nic nie zrobią. Klasickým pavoukem, dál systémem až do Zajebiste ty. Takže vyšetřila 16. Musimy zrobić, no właśnie musimy takie coś przygotować. Ale to tam masz do kupienia a to jde. Ciekawa jestem, w jakiej Ale to by musiały być z tytanu. Najpierw trzeba ich nauczyć. Tak přístupka na pesko. Ja to kręcę. A tím dnešní ven skončí. Genialne. Dělám se legraci, budeme pokračovat samozřejmě dál. Dobrý kluci, když takhle odepněte, já myslím, že jako ukázka stačilo. Super. Czesi są po prostu burmistrzami, ty. U nas takie w ogóle są zawody albo coś? Ale tylko na pitbullia, Na buliadzie. Tak. Já děkuji moc, do sportu je to výborný. Je to něco, co ty psi opravdu baví, jo. To není přirozenost a musí se to dělat s rozumem, s mírou, aby se ty pejsci nepřetížili, nezranili.